vítám při našem dalším videu a tady je Radek a tam za chvilku přijde Kuba, nám se na něho nechce čekat a teďka budeme natáčet něco podobného jako Free Kids Class, ale budeme hrát krále střelců a máme tady nový kameraman tady, sám Škoda a tam je ten Škoda, jiný, jeho bratr a tak natáčej. OK. Takže, jo. nech to. Jestli Kuba to tam je fucking výbojský ty vole. Tady na pelanku, tam. A tam na tam. Bacha, hej, Kubo. Tak jo, krále střelců, a to vypadne do brány. A kdo prostě nedá góla, jde do brány. Gól. A byl to gól. Tak ale... Tak ale on to nedá. Haló, pane. Ticho. A jeden král střelců. Ostruhu. Jo, tak na to. Já jsem modrou kameramane. Já jdu to. Ježišmarja, jsem bombu. Ne! Pokud dáš, tak jsem vypadl. Hej. A pokud nedám, tak nic. Tak nic, tak se nedám. No, dobře. Uďa! Já říkám, do brány, protože tady nikdo neuměl stát. Všichni se toho bojou. A já si nám tu svou chytil. To nemá těmu. To mě vysoké, tím za ně nebudu vysoké. Jo. My mu gola nedáme. Jo. Uhni, zabazíš kamery. Jo. Můžeš dát, ale nemusíš. No nic. Zase jsem tam se neprnil. A mě děje fraja v tom obsahu. To byl gól, kluci. Ale byla hezká. A teď tady do brány, Radek. A teď je hezky tady. Byl hezky ten gól. Dá si celém gól zase. To je gól. No nedám. Chytku to rafu. A to byl můj šouráček. Vyčet! Kurdo, prostě to musím dávat. Já? To tady strašný. Ty vole, a to by hezké, že půjde co je? Ty Tyrannosaurus mě vyspíčil. Ježišmarja, zás to prostě. Tak já nebudu říkat, co víš? Co to vílo? Jo!
że kopu worci. Jo, kopę, tam się ma nie rani. To jest problem. Joj! Aj, Denis! Weź kopek! Co jest? A ty co jest? Kurwa, sprawy tu przed wami. Ja to mam Jo. Nie zima. Co? No co? Jest dobry. Takže teďka ukončujeme tady toto video. A teďka ukončujeme tady toto video a zdraví vás Denis, Kuba a Ranes. Jo, dobře, tak čau.